Ahoj děti, na straně nadepsané 10, prázdný čtverec, pokračujeme třetím cvičením Vidím číselné osy. Opět cvičení, které jsme několikrát dělali. Tak prosím, samostatně přerušte video a za chvíli si číselné osy porovnáme. Hotovo, děkuji. Tak přečetli jste si zadání, nakresli a napiš. Možná, že jste mohli mít problém, protože tady chybí nula, že jo? Ale měli jste tady nápovědu. Měli jste tady nápovědu u té první osy dvojku, takže dopis číslo dvě, nebo dopis červený, dopis Odeslaný do domu číslo dvě, pokud je toto ulice v nějaké vesnici. No a tady byla zase nápověda, dopis modrý do čísla čtyři. No a potom jste z toho vyvozovali ty ostatní. Tak, dvojka, nápověda, tady to trošku posunu, aby jsme to slyšeli, viděli celé, zmenším. Tak, teď by to mělo být v pořádku. Nápověda čtyřka, takže u první osy trojka, ta je i hned za dvojkou, šest. No, tak to jsme museli dopočítat. Čtyři, pět, šest, no a devítka, sedm, osm, devět. Tak, jednička, ta je před, takže jsem musel odpočítávat. Tři, dva, jedna. 8, 5, 6, 7, 8 a desítka, 9, 10. Jednoduché cvičení, že ano? Já si myslím. A je tady někdo vůbec, kdo, ho měl, kdo tam měl chybu? Není, že ne? Tak to jsem rád.